Hezký den. Nacházíme se v Brně, v městské části Lesná, kde je jedno z nejzdařilejších a nejzelenějších sídlišť tady ve městě. Nedaleko odsud, přímo uprostřed sídliště, je lesopark Čertova Rokle. A tady za mnou zajímavá stavba. Přístřešek autobusové zastávky Losova. Tahle budka MHD připomíná jednu událost v kultuře. Možná si vzpomenete na nerealizovaný projekt stavby Národní knihovny v Praze. Pro nás teď ale není podstatné, co si o tom, co se před léty odehrálo, myslíme. Dneska se tímto objektem chceme inspirovat. Použít ho jako metaforu. Při rozvoji gramotností, a pro tuto chvíli vybírám tu čtenářskou, je třeba mít v hledáčku hlavně žáky, kteří čtení nepovažují za přínos pro svůj život. A nejde jen o takzvané useful čtení úředních dopisů či smluvních podmínek, ale, a možná hlavně, o čtení, které je potravou pro duši. Je spousta žáků v nematuritních oborech obzvlášť, kteří neví, proč a co by měli číst. A taky těch, kteří mají potíže se samotnou technikou čtení. Prostě jim to moc nejde. Možná už jste slyšeli věty jako v 15 letech snad už musí umět číst? Nebo to patří na základku, na střední na to není čas. A taky dětem mají číst doma od mala rodiče, to je základ. A nebo je mi jedno, že mi děti nečtou. Knížky jsou starý, nic z toho nebudou v dnešní době potřebovat. Slyšeli? A co si o tom myslíte? Zkusme si představit, jak budou číst svým dětem ti, kterým je dnes 15 a nepovažují čtení za něco podstatného pro život. Ti, pro které jsou knížky pusté médium, ve kterých není nic, co by se jich týkalo. Můžeme říct, že chybu udělal někdo jiný. Můžeme říct, že je to těžké, když žáci sami nechtějí. S o to větším úsilím bychom do toho ale měli jít. Dobrou zprávou je, že obrazně už jsme na cestě a blížíme se k zastávce Losova. Tady můžeme vystoupit a říct si, hele, to se nám povedlo, je to zajímavé, funkční, užitečné. A ono je. Zastávkou ale cesta nekončí. Smyslem je dojet do cíle k té trochu kosmické 9-patrové budově. Ta je tu metaforou vnímání čtení a literatury jako něčeho nadčasového a potřebného, co otvírá oči a ukazuje svět barevnější. Taková budova v myslích mnoha žáků zatím ale ještě nestojí. Co bude, až tady nebude projekt PKP, je otázka pro nás všechny. Já si za oblast rozvoje gramotnosti odpovídám slovy poetického textu známé písně, že je třeba dál hledat brod uprostřed vod.